Čauky mělky na zelí, vítám vás opět u hry Act 3 Bitva bohů a minule jsme se s Asilem dostali do kvalifikačního kola jakéhosi bludiště. A to nastal právě tu ten jakýsi zádrhel zase opět. Tady je prostě normálně napsáno tohle. Vezměte trup muže a faraona a vyměňte jej tak, že faraon bude mít dlouhé ruce. No jo, jenom, že on má zase nějaký háček. Tak počkat. Zaberu to tady. They're way too tight. Jenomže... There's already a torso there. Já proč nemůžu dát pryč to torzo do prkínka? Já si myslím, že to má být spíš takhle, protože jako... Aha! Takže teď jsem na to přišel, v čem byla chyba. My jsme neměli vyměnit torzo muže s torzem faraona, ale ženskou s faraonem. No teď to vidím, protože dlouhý ruce měla ta ženská. No tak nás tady zbytečně potom matete. No, takže trupy jsme vyměnili. Sice to nebyl trup muže, ale ženský, ale už jsme to nějak přešli. Zatáhněte ní za páku a soška faraona schodí zlaté vejce, které spane dolů po schodech a rozbije zrcadlo. No tak ukaž teda, páčko, jestli to tak je fakt. Hele. Ne. Nepočkat. Já to teda vrátím zpátky, říkám, musíme na to nějak přijít, přece ne. No, no. Já taky sbírám špatnou část. No, takhle, bezva, bezva. To je něco na faraona. Já vím, nevypadá to tak moc. Tak, teď to do toho jasně flákne. Ten dědek, co toto? Ono je to zrcadlo rozbitý. Říkám, ber to z té lepší stránky, nemusíš ho čistit. A pak... What have you done? You broke my mirror. Naše zrcadlo, naše zrcadlo, co se to udělal, rozbil jste mi moje zrcadlo. Jo, můžeš na to brát si lepší stránky, ne? Hey, you've always got to look at the bright side, right? And just what would that be? A jako, co by to mělo být? Up some mirror vendor. Hang on. Počkat, co? What? Aha. Oh. Došlo mu to. Then you won't need the chamois leather anymore, huh? Jo, už ho nebudeš muset čistit. No jo. Ty, tady máme sami žlutý krámy. Banán, pohár, to je zase nějakou nádobku, no. Chamois. Já nevím, co to je. To je jako chutnej. To nevím, co to je. To já taky nevím, co je to. Jo, čistící kůži mi dá. S pomocí kůže nyní můžete vzít střep ze zrcadla. Vyjděte nahoru po schodech a použijte střep přeřiznutí lana, které spojuje dvě sušky a zároveň tak drží stůl. Jo, stůl, to mi zase něco připomíná. Ten se krapet přešoupne vedu jakýhosi maďarského seriálu, jak to ten byl celý takhle. A nyní se přesuneme do staré, ale velmi oblíbené pohádky. Stolečku prostři se. A tak tam teda v tom baráku zmáčnu nějaký ten... Nějaký to tlačítko. A pak malé nedopatření. Místo stolečku vjel stůl. Tak ten stůl zase mi to připomněl. Tak jo, řežu. Guideline 7. No, tak co paste s stolem?
Sejděte dolů po schodech a projděte zpět modrými dveřmi. Vyjdete žlutými dveřmi dole a změna gravitace způsobí, že stůl oltáře spadne dolů a vytvoří tak spojení mezi schody a vyšším patrem. No tak jo, já teda jdu zpátky dolů. No tady, on je to takový celkem matoucí. No jasně. My předtím ještě máme něco udělat. Můžete tak nyní jít k oranžovým dveřím, ale ještě než se tak stane, objeví se Seth a hádá se s Horusem. Nicméně se ta ignorujte, vyjděte nahoru a projděte oranžovými dveřmi. Blablabla, no prostě jdu na to. You'd be better off giving up right away, you worm. No ty čarové. Počkat, to mluvíš se mnou. Promiňte, lepší bude, když půjdu. We shall meet again. Potkáme se znova, když jsem pánem světa. Jo, že mi může políbit nohy. Přestaňte laskavě s tím kecáním, já tady mám práci, jo. I must find a way to get there. Můžete se nějak natočit, abych na to já líp to mohla. Hello, ty to pak není dobrý. Proč se mi nemůžeš natočit normálně? A se teď stojí na boční straně labirintu a zároveň se tak posune velký kvádr doleva a zablokuje zelené dveře. Běžte k rostlině a utrajte z ní olivy. No tak dobrá. Yummy, juicy olive. Yummy. Cože to, že jsou olivy? Já jsem si říkal, že jsou černé nebo zelené, ale bílý, to jsem v životě neviděl. Jsem kurňa. Jo. Projděte modrými dveřmi zpět a dole vstupte do žlutých dveří. Vylezete nahoře a opět je třeba využít gravitaci. Ježiš, no. Běžte nahoru k sochám a položte olivy na oltář, kde předtím bylo zlaté vejce. Tak jo. Tak hej. No bezva. Aha, tak já to mám dělat takhle ze spoda. Krucejda! Cože? Už si tam někdo nemůžeme dostat. A proč tam teda nesjedeš tady, Lens? No přece nám ty dveře tady blokly. Jako fakt, to mě měl někdo varovat prostě. Stůj, ne? No. Já hledám ten stůl. Teď já vím oltář, vy jste zase chytrý. Ne, naprosto...
Ty lidi, já to fakt se nedohraju, protože jsou vždycky takový těžký věci, že to nejde. No tak jdi. How to get? I must find a way to get there. Ty jsi zase chytrej. I must find a way to get there. A neříkej to aspoň dvakrát, jo? How to get there? I can't get there right now. Cože, takže ty jsi tady úplně bloklej. I can't get there right now. Tak to asi právě, ale teďko úplně právě končí, protože jako, ono to nejde. Teď jsem na nic neklikla, tak co mi tady kecáš? Jo, kdyby si to náhodou nevěděl, já mám ruce v klíně, na tu myš vůbec neklikám. No jako mohla bych se kouknout co dál. Nemyslím do návodu, ale na nějaký video, ale ono to prostě nemá prostě vůbec cenu, protože hele, tady žádný voltář nejde, tady jsou jenom ty sochy. Já vím, je to taky vážný. A je to bohužel předčasný konec, ale ještě než ukončím to, tak ještě pár slov. Protože jsem dostal jakýsi vynikající nápad víceméně, ale nebudu to ještě kupovat dopředu, protože si to ještě vlastně musím promyslet, takže ani nebudu říkat, o co jde, protože potom neumím skákat jako slepice po fusu. Jako ale můžu nějak tak říct, když by to nějak tak mohlo být 5. ledna. A pak co? A vy cože? 5. ledna? A proč nám to teda říká kurna fix dopředu, když je to až příští rok? No, aby jako to, aby se jako když tak o tom věděli. A vzhledem tomu, že nevím, jaký je Resident Evil, jestli jedničku nebo dvojku, ale říkám předem. Bude to takový, říkám bude, jestli se to teda rozhodnu prostě, říkám jestli se to rozhodnu, tak dám prostě vám 1. ledna příští rok vědět a vy prostě mi tam odhlasujete, jestli chcete Resident Evil 1 nebo Resident Evil 2. Prostě mi to takhle odhlasujete, abych věděla co jako, protože já jako fakt sama nevím. Tak to prostě nechám jakože na vás. No ne jakože, prostě to nechám na vás. A byl by to prostě takový retro let's play na starém PlayStationu a takhle zkrátka. Jestli bych teda usoudila, jakože řekla bych, jakože jo, udělám to, je to dobré nápad, nebo ne, za nic to nějak tak moc nestojí. Takže říkám, 1. ledna dám vám vědět, to tam pak zjistíte, jestli jo nebo ne, a vy pak prostě mi to odhlasujete. Co bude mít větší úspěch, tak to prostě bude, a asi takhle říkám. To je ještě vězdách, to ještě se roznu. A mezi tím, když to můžete přemýšlet do té doby, co byste radši. Ale v Danku 3 by to bylo bohužel všechno, úplně všechno. Bohužel konec, když to prostě takhle zkrátka nefunguje. A ani se radši nebudu koukat na nějaký videa nebo zkoumat to, protože pak bych možná mohla zjistit, že to funguje. A což bych nechtěla, takže radši naplnou hubu říkám na to, že to prostě hold už netento. Takže nazdar, uvidíme se zase příště u Just Dance 2020. Nazdar.